je to změna, je to něco jiného, nová etapa. Byl jsem vlastně celý mládí, celou kariéru v Plzni, až na pár výjimek, když jsem šel se podívat jinam na chvíličku, na rozehrátí, ale je to něco jiného a těším se na to, je to změna, takže určitě nový cíle, takže doufám, že to bude jedině šlapat. Tak je to super, určitě kluci v kabině v pohodě, celý to na mě působí pozitivně, je to zatím super, uvidíme, ještě dlouhá cesta, než to zase začne, takže první dojby na ledě super, já si myslím, že těšili jsme se na to všichni, že se konečně zase uvidíme na ledě a trošku si pohrajeme s klukem, nové věci každý, vyzkoušíme si to, i to bylo svěžnější, takže jsme se dobře zapotili, takže super trénink. Tak bylo to dobrý, z začátku jsme si opákli nějaký bruslení, takže jsme se trošku zapotili, vyzkoušeli věci, pak to přešlo, že to bylo svěžnější, takže určitě dobrý trénink, na první trénink to bylo dobrý. Jsou tady na zkoušku, vlastně počínaje tímto týdnem ještě dva až tři mladí obránci a intenzivně se pracuje na příchodu jednoho zkušenějšího obránce. Víc nebudu prozrazovat, protože je to v jednání a teď jsme v nějaké finální fázi, takže v momentě, když se to všechno povede, tak určitě dáme médiím vidět. Ten kadr je zjevně široký, nebyl důvod to po loňské sezóně, ten kadr je pohromadě nějakou dobu a není důvod dělat nějaké dramatické změny. Příchody, které jsme uskutečnili, tak jak jsem to už zmiňoval několikrát, dlouhodobě sledovaní hráči, kteří zapadají do naší koncepce. Jediné, co samozřejmě Roman Polák, přáli jsme mu, ať angažmá v NHL dostal ho, takže věřím, že to, na čem jsme byli domluveni, nebo to, co jsme dotáhli už hodně daleko, takže někdy v příštích sezónách se podaří uskutečnit, ale i tak, jak říkám, není důvod na nějaké další extra posilování, kromě těch obránců, jak jsem zmiňoval na začátku. Ale všechno šlo podle plánu. Musím zaklepat, že šlo to bez větších zranění, bez nějakých organizačních problémů, obrovský podíl, jako každý rok má na tom kondiční trenér Igor Horil, ale všechno, co jsme si naplánovali, jsme splnili a na jednu stranu jsme rádi, že jsme dneska vyjeli na let.